svobodu zbytku umění a ostatnímu umění? Spisovatel není posel přinášející svobodu, spisovatel je vypravěč příběhů. Ale věřím, že dobře vyprávět dobrý příběh může svobodu přinést. Jaké reakce jste dostával na knihy ze zemí, kde byly přeloženy? Já jsem byl na čteních v různých zemích, ve Francii, v Německu, v Dánsku, i třeba v Izraeli a musím říct, že reakce publika mě vždycky příjemně překvapila. Jaká je role spisovatele v této chaotické době? No, musím opakovat, že spisovatel je především vypravěč příběhů, ale tomu nebrání v tom, aby se osobně angažoval v politice. Ale to už s literaturou tak úplně nesouvisí. Já jsem třeba podepsal nějaké petice, nebo jsem se angažoval v boji proti komerční televizi a podobně. Jaký je význam humoru v knize? Je to možnost, jak přivést publikum ke knihám zpátky? Humor je pro mě životní filozofie. Humor není vtip vpašovaný do knihy, ale je to životní filozofie. Francouzský spisovatel Romain Gary řekl, že humor je způsob, jak zneškodnit realitu, když se nám chystá skočit po krku. A to se mi líbí. Tohle je poprvé, co jste po několika letech byl mimo Českou republiku. Jaké jsou vaše dojmy na změnu jazyku v ostatních kulturách? Tak jako se spisovatel, kterému sfilmují knihu, musí smířit s tím, že ta filmová podoba bude třeba redukovat ten románový příběh velmi významně, že tam dojde k různým ztrátám, tak se musí smířit i s tím, že překlad také přinese nějaké ztráty. Existuje film, který se jmenuje Ztraceno v překladu. Ten právě vypráví o tom, co říkám. Jaké jsou vaše dojmy z Bookstar a Skopje? No tak tady se sluší odpovědět jako host, musím odpovědět velmi přátelsky a nebude to povinný kompliment, ale musíme poděkovat hostitelům za příjemné přijetí a za velmi příjemný průběh festivalu.